Už zítra v Brně vystoupí Michael Jackson, přesněji řečeno jeho věrná kopie, ta nejvěrnější na celé planetě. Španěl Sergio Cortes je králi popu nejen neuvěřitelně podobný, ale zároveň skvěle zpívá, podobně jako Michael Jackson. O tanci ani nemluvě a právě proto je jediným oficiálním dvojníkem. Se svým idolem se několikrát setkal a dokonce s ním spolupracoval. A právě Sergio Cortes zavítal k nám do nového dne. Hola Sergio, ¿qué tal? Bienvenido a Praga en CNN Prima. News, gracias por venir. Gracias. Tak. Thank you, Pedro. A tím moje španělština končí. Dále už bych objednal pouze dvě piva, tak jsem velmi rád, že nás doplnila i překladatelka Karolína Juráková. Hezké ráno. Dobré ráno. Tak Sergio, tohle rozhodně není vaše první návštěva v České republice. Sergio, eso definitivamente no es su primera visita aquí en la República Checa. Vracíte se rád do České republiky, protože tady je fanoušků Michaela Jacksona opravdu hodně, včetně mě. Le gusta volver a la República Checa porque aquí hay muchísimos aficionados a Michael Jackson, incluido yo. Yo adoro a Michael Jackson, adoro la República Checa. Estuve el pasado año en Praga y me encanta el público porque es muy cercano y te hace compartir, poder compartir sintiéndote feliz haciendo este concierto al Rey del Pop. Já zbožňuji Českou republiku, miluji Michaela Jacksona. Byl jsem tady už v Čechách minulý rok. Publikum zdejší je velice vřelé a člověk s nimi skutečně může to, co dělá, tu svoji hudbu sdílet a cítí porozumění z jejich strany. Pojďme prosím na ten samotný začátek, kdy Sergio zjistil, že má obrovský dar a že jeho život bude opravdu protnutý s Michaelem Jacksonem. Pero volvamos al principio. Cuando llegaste a saber que tienes este don enorme y que tu vida se puede así entrelazar con la de Michael Jackson? Bueno, fue hace muchos años, fue en el año 87. Bylo to v roce 1987, tedy před mnoha lety. Con la nueva imagen de Michael Jackson en bed. S tím, jak Michael Jackson v bed si změnil image. Era más similar a mi cara. A začal se více podobat vlastně i mně, nebo já jemu respektive. Y entonces me propusieron hacer promoción de perfume Michael Jackson, dando la imagen. Takže mě navrhli, abych dělal reklamu parfému Michaela Jacksona a ukázal tam svou tvář. Wow. Y bueno, también yo adoraba a Michael Jackson de siempre. Yo sentía de que tenía similitud en la tímbrica vocal y trabajé la tímbrica vocal y comencé a actuar. A já jsem sám od dětství zbožňoval Michaela Jacksona. Kromě toho jsem zjistil, že se hlasy podobají, že ten tembr toho hlasu je podobný a začal jsem na tom pracovat, abych se ještě více přiblížil. Pojďme k vaší show, která vás čeká v Brně. Jaké hity zazní, na co se mohou fanoušci Michaela Jacksona těšit? A vaši fanoušci. Y ahora sobre el show que le espera en Brno. ¿Qué es lo que pueden esperar los aficionados? ¿Qué hit, qué canciones así más importantes va a haber? Bueno, pues lo que vamos a dar al público, vamos a entregar es una ilusión de un concierto de Michael Jackson con canciones clásicas como Smooth Criminal, Thriller, Billie Jean y otras canciones tocando distintos tiempos de la historia del Rey del Pop. My chceme fanouškům darovat takovou iluzi skutečného koncertu Michaela Jacksona, kde zazní ty největší hity, jak tady od Sergia zazněly, Billie Jean, Bad, Criminal. A chceme vlastně také projít krok za krokem tu historii Michaela Jacksona, celý jeho příběh. Es un show con mucho respeto, mucho cariño al público y a los fans de Michael Jackson, al Rey del Pop. A my tu svoji show vždycky pořádáme s velkou úctou a s velkou láskou k Michaelu Jacksonovi a k jeho fanouškům rovněž. Jakou píseň Michaela Jacksona vy osobně nejvíce milujete? Která píseň je pro vás největší výzvou? Para usted, ¿cuál de sus canciones es la que más le gusta? ¿Cuál es también es el mayor desafío para usted? A mí de Michael Jackson me gusta todo. Se me všechno. Todo. Depende del momento que tú sientas.
záleží na tom, co člověk v tu danou chvíli cítí a prožívá. Una canción otra, es que takže podle toho si taky vybere. Koreográficamente, de coreografía, es muy criminal. Ale právě z choreograficky, tak ta píseň Criminal je asi ta největší výzva. Vystoupení a la Michael Jackson, to je nejenom velké pěvecké výpětí, ale také fyzické. Jak často musí vlastně Sergio trénovat na to, aby zvládl celou show? Una show que imita a Michael Jackson no solamente es un desafío en cuanto a la voz, sino también a la forma física. ¿Cuántas veces así por semana, con qué frecuencia deberías entrenarte para poder hacerlo? Mucho, todo lo que puedo. Hrozně todo, každou chvíli. Kdy můžu, tak trénuju. Michael Jackson es un perfeccionista en todo. Že Michael Jackson byl perfekcionistou ve všem, co dělal. Y requiere mucho, mucha atención, mucho cuidado en todo. A musím si opravdu dávat pozor na mnoho věcí, na mnoho detailů. Sergio i nadále zůstává naším hostem, i nadále se budeme bavit o jeho dokonalém předvádění Michaela Jacksona, dokonalé podobě, nejenom vizuální, ale i hlasové. A těšíme se velmi na to, že nám Sergio předvede třeba nějaký taneční krok. Už za chvíli CNN Prima News, naším exkluzivním hostem i nadále jediný oficiální dvojník na této planetě Michaela Jacksona, Sergio Cortes. Ještě jednou vás vítáme ve vysílání CNN Prima News. Hezké ráno přejeme. Buenos días otra vez y bienvenido seas. A pojďme navázat na naše předchozí povídání. Co vlastně chcete publiku svou show sdělit? Je to pokračování v onom monumentálním odkazu Michaela Jacksona, vzdávání hold tomu jeho kultu? Bueno, y seguimos entonces con nuestra conversación. ¿Qué es lo que le gustaría comunicar al público con la show de Michael Jackson? ¿Es la continuación de este legado monumental de él aquí? Yo quiero transmitir magia, atraer la magia, la ilusión, nuevamente de hacerlo presente de algún modo, que vivamos una noche especial, bueno, una tarde especial de show, sintiendo la magia del rey del pop en el corazón. Já bych chtěl zase vrátit sem tu jeho iluzi, tu jeho magii, aby lidé zase pocítili jeho přítomnost tady a pro ten jeden večer vytvořit takovou iluzi, že opět zde mezi námi. Sergio se s králem popu setkal, dokonce s ním spolupracoval. Jestli by na to setkání a tu spolupráci mohl zavzpomínat, jaké to pro něj bylo, co to pro něj znamenalo setkat se s Michaelem Jacksonem, se svým idolem. Tu incluso te has visto con él, con Michael Jackson, te has reunido con él. ¿Podrías recordar esos momentos? ¿Qué es lo que significaba para ti verle en persona? Bueno, yo fue algo que estuve esperando durante muchos años. To bylo něco, co jsem toužebně očekával spoustu let. Cuando ocurrió, me quedé muy en shock, muy petrificado. A když k tomu opravdu došlo, tak jsem zůstal v šoku. Fue muy cordial, fue un saludo, fue breve. Bylo to stručné tedy, jsme se pozdravili, ale velice srdečné. Pero para mí muy importante. Ale pro mě to mělo obrovský význam. Ale byl i Michael Jackson sám překvapen tím, jak vlastně Sergio je mu podobný. Y Michael Jackson mismo estaba sorprendido por la similitud entre vosotros. Yo creo que sí, yo creo, no me lo dijo, pero yo creo que le llamó la atención. Yo creo que sí, su equipo de también cercano también estaban muy sorprendidos y bueno, yo lo sentía, sí. Neřekl mi to přímo, ale bylo vidět, že ano. A stejně tak jeho ten nejbližší tým, tak bylo vidět, že jsou velice překvapeni. A tak jsem to tedy cítil, když nezaznělo to otevřeně. Já osobně, Sergio, miluju dvě písně, Dirty Diana a Give It To Me. Zazní jedna z těchto písní třeba na jeho show, nebo tyhle ne? A mí en persona me encantan esas dos canciones, Dirty Diana and Give It To Me. Give It To Me. Una, alguna o las dos canciones va a haber en Brno? Sí. Una. Jedna de estas. Nich, ano. Porque son un poco similares. Mm-hmm. Protože se trošičku podobají. Ano. Entonces hemos querido poner variedad. La música de Michael Jackson toda es muy buena, toda. Y hemos querido poner algunas canciones que representen algunos tiempos de hit.
My jsme chtěli, aby ten koncert byl pestrý a chtěli jsme také nějakým způsobem zastoupit různá jednotlivá období, i když veškerá hudba Michaela Jacksona je skvělá, ale my jsme prostě chtěli, aby to bylo co nejpestřejší. Rozumím, takže která zazní? Equal Day. OK, thank you. Ještě se zeptám, jak dlouho musí Sergio po takovém koncertu, který je opravdu vyčerpávající, že to je vrcholový, dalo by se říci, nejenom pěvecký, ale i sportovní výkon. Jak dlouho musí odpočívat? Después de un concierto así, que tiene que ser algo super agotador, es como, no sé, una carrera a fondo para un deportista, ¿cuánto tiempo necesitas luego para descansar, para reponerte? Después de un concierto, como se transmiten tantas emociones, yo estoy de energía arriba. Jelikož se během koncertu předává spousta emocí, wow, tak já naopak jsem na vrcholku toho, té energie, jsem nabitý energií. Sí, estoy, después del concierto estoy más, más, más energía. Takže principio. Mám ještě více energie než předtím, naopak po nějakém takovém koncertu. Tak a teď nastal ten správný čas. My jsme se nakonec se Sergiem domluvili, že to nebude tanec, ale bude to něco lepšího. Jelikož jeho hlas je velmi podobný tomu Michaela Jacksona, tak Sergio zaspívá. Tak jestli mu můžeme dát pokyn, že... Y ahora ha llegado el momento que al final nos hemos puesto de acuerdo con Sergio que no va a bailar, sino que sí accedió, que nos va a cantar. ¿Podemos pedirte entonces el favor? Yo es que quiero que veáis el espectáculo, el concierto, digamos, bien presentado. Si bailo, es como... Para mí, canto un a capella, un poco. You're not alone. Yeah. ¿Eh? Sería. Takže já jsem jenom nechtěla, aby ten tanec působil vytrženě rozumíme, z kontextu, rozumíme. Proto jsem chtěl zaspívat, takže budu zpívat a capella, You're not alone. We are ready. Sería. Another day has gone, has to long, long. How could this be? I'm joined here with me. You never say goodbye. Someone tell me why. Did you have to go? I leave my world so cold. Every day I sit and ask myself, how did I slip away? Yeah. Something whispers in my ear and says, you are not alone. I'm here with you, though you're far away. Wow. I am here to stay. You are not alone. Kdybych měl klobouk, tak smeknu, jestli to můžeme Sergiovi říct. Wow! Si uberate nido. Un sombrero. Dobro puesto. Je to nádherná tečka za naším rozhovorem. Držíme palce. Es un punto precioso final después de nuestra conversación y mucha suerte para el futuro. Sergio, děkujeme Karolíně za překlad. Děkuji také. Už za chvíli aktuální zprávy.